Dokonce první zápas dospělých extralize za Kladno, první střídání, první dotek se kotoučem, tyč. Jak to zhodnotíš? Je to škoda, no. Mohl jsem zapsat krásný příběh, ale bohužel to bylo do tyčky. No. Co jste si říkali před zápasem s tátou? Protože já, když jsem s ním mluvil asi před třema nedělema, jak říkal, on tu šanci dostane, teď přišla. Jsme si ani nestihli nic říct, no. Rozhodil jsem se to dneska dopoledne, že jdu hrát, takže jsem s ním ani nemluvil. No, po dlouhé době, myslím, že po 20 letech bylo zase v sestavě Ton Procházka ještě na lavičce Vejvoda, tohle byly slavné roky. Vnímal jste vůbec, že hraješ prostě tam, kde táta vyrost? No, snažil jsem se ten zápas užívat, jak už jsem říkal, dozvěděl jsem se to na poslední chvíli, takže jsem nad tím ani nějak nestihl přemýšlet. Bohužel nebyl to vítězný první zápas, dneska nedali jsme gól, ale doufám, že dostanu další šance se ukázat. Jaké to je vlastně naskočit do toho pro tebe ve 20 letech? No tak jsem za to samozřejmě rád. Byl jsem namotivovaný o to víc, že to byl jako první zápas. No jak už jsem řekl, bohužel to vítězství to nebylo. Můžeš zhodnotit vlastně, co vám chybělo k tomu, abyste tu kometu přehráli, protože za mě ona byla lepší prostě. Jsem dělal hlavně góly, no. Hned tu první střídání, tu šanci, kde bych to dal gól, tak ten zápas mohl taky vypadat jinak, bohužel. Pak kometa dokázala využít ty šance, které dostali, my bohužel ne. Mi zase ti daří, jsi v ní produktivní, všem ti přišla extraliga odlišná, protože to byla tvoje premiéra dneska. Tak ty hráči jsou víc preciznější, víc techničtější, že se víc zakládá na té přesnosti a systému, než té první lize, takhle mi to přišlo z toho prvního zápasu.